tak perfektně bavíte, ale všechny bych vás poprosil, teď konci uděláme takovou malou pauzu, protože Ben přijede, je to velký překvapení. Vemte si bundu, protože chviličku malou budeme venku, takže vás poprosím bundu a jdeme ven. Thank you.
To dohráme. Zvolujeme nám, načo? My to ještě promyslíme, aby to ještě jestli něco chtít, tak ještě ještě celou popárka ještě. Yeah.
asi musí.